Et merde, t'as quand même l'air tout semillé. Well, well. Ah. Didn't think anyone was left. Who the fuck are you? Magneto. Furthermore, I can assure you that you entrust the mortal to have stability. Boy. My daughters and I shall deliver to Boy. The coins. Give them to me, and I'll put on a show that everybody can enjoy. Oh, so gauche. Oh, už je tady, panička. Sedni mi na ksicht. I've made my decision. Heisenberg. Mother Miranda, I must protest. Heisenberg is but a child, and his devotion to you is questionable. Shut your damn mouth! You're the one who's arguing with Miranda's decision! You wouldn't know responsibility if it was welded to that. Oh, keep drawing! One day your head might actually fit your ego! Lycans! And gentlemen, Likani, jo, thank to you. Likani, and now let the games begin. Let's see what you have. Ethan Winters, get ready. No. Ten. Nine. Eight. Five. Four. Ty vole, už mohl být, to je debil. It's Jason Bourne. Ježíš, děda mráz je zpátky. Kámo, tím kladivem, kdybych dostal, tak jsem tak rozepnej. No, hezčí. Já doufám, že to tady je v pohodě. Mi to lítá přímo vedle držky, ty vole. Bojí, tady se nic nehejbe už. Ale mrtvotu je dost. A jsme venku. Čekejte, není tu nějaký lootek schovaný. Herbiček. A jsme venku. I've been waiting for you, Mr. Winter. Tyko. How do you know my name? A hero searching for his daughter. A jsme venku. Ber to do mě, špekune. Humble merchant. Humble merchant, jo. Nevypadáš moc humble. Tamhle jsou ty tři čůky. Castle Dimestres. Byla Cassandra a to třetí je Daniela. Hello. Nice. Mask the Angels, tam to bylo napsáno víc, ty jo, než toto. Teď vleze ta svině, ne? Oni jsou tři, tyhle svině? Kde máte mámu? Oni to drží nějak dobře, ten náhrdelník, ne? To asi bolí, ty vole. Bradavice. Mother, I bring you fresh prey. You are so kind to me, daughters. Jo, to křeslo chci být. Takže jeden, druhý, třetí, čtvrtý boss. Let's see how special you are. Oh yeah. Suck it. Starting to go a little stale. Then let's devour his man flesh quickly, mother. But I am the one who captured him. Now, now. First, si umili ty huby, vy svině. There will be enough for everyone. Budeme. Ještě mě trošku posaj. Oh, be careful what you wish for. Ona je celá bílá, je. Ty kuzma, jaký bílý. Má tak kilometrový kozy. Co to je? To jsou nějaký brouci? Tak to jít ne, nevím, jestli dáš. Ježíš, ty jsi debil. Já chci zabít, úplně se na to těším. To jsou upíři teda. Tam to byly likani teda, jo? Ty debilní, byly úplně debilní likani, ne? Zahajilo se to, vole?
Brá páka na ptáka. Oh, paní se tu slíkla. To nejpá moc dobře toto. Ne, na mě se neto. Netroufejte, vy tlustý svině. A ty hádanky už nejsou tak složitý, jak v těch starých rezidentech mi přijde. Víte co, jakože, ta jednička ty vole, když jste neměli anglicky ještě, kde máš péru? Nám to tady rozjeb všechno, vy svině, tady prostě máte. Tady jsem chtěl jít, že jo, předtím. Tam je víc textu než toto. Pak buršťák něco prodá hezky. Jo, mám boko v klidu. I haven't cut open a man in a while. Let me Prdele, nech mě bejt. Yes. Yes. Jo, už jsem asi v prdeli. Taking a live, dead witch would you prefer? I can't hold back any longer. Jo. Dobrý, asi jsem jí utek. Tak to je asi úplně debilní, když jsem utek sem takhle. A jako proč za mnou nešla ta svině, ty vole, teď bych byl, a já to nebudu řešit, a už je tady prdelačka. Trust in light. No ale tak tady, dobrý, už jsem chtěl říct, že vidím totální hovno. To je živý toto. Nevím, nebudu to zjišťovat do prdele. Metal scrap. Do prdele. Tak ty jsi čur. Kolik to vydržíte, kripli? Tyva, já doufám, že jdu zabít, jako aspoň. Ty piť, vole, tak to si děláš prdel, že nejdu zabít. Vole, ale vydržej hrozně. Já jsem fakt idiot, že jsem si to dal na tuhletu obtížnost. Asi neuřežu, co? To jsem vykrýval. Jak moc ty vole vydržej jakoby na normální obtížnost lidi? Či asi nedokážu fakt představit ten nightmare obtížnost, jako když tohle to je... Není to nejtěžší? Ty vole, on dává kombičko, kur. Ten meč bych si rád vzal, prosím. Snad bych si, no. Jiná bodná zbraň tam není. Ne, paní. Bullets cannot harm. Ale světlo může ty kůp. You stupid man thing. Počkej, ty svině. Move your hand. Impertinent man. I feel no pain. I won't forgive you. You bastard. Give up. Proč kurp nechcípne? Tear your teeth at us!
to udělal hovno. Tak hovno, já nevím, jaký mám zabít teď vůbec, jako. I'll slice your throat and stuff it with worm. I'm sick fighting you. Já nevím, jaký mám zabít. Aha. Mně přišlo, že je otevřený totiž, proto jsem to o něj nesypal. No, dělala jsi machry, ty sračko. Dělala jsi machry, sračko jedna. A je to. Jako moc slunka zem nesvítí, co si budem říkat. Okej. Okay. Aha, jsem tady zpátky. Hele, sem dáme to víno vlastně, yes. Yes. Courtyard. Jedna svině je teda mrtvá ze tří, to bylo docela rychle. Shall I give you the tour? Ne. Do píč. Do prdele! Ty sračko! Ale kudy se jde ven? Ohlídej mě tu. Je to tady? Je, viď. Ale prdelačka jde spát. Pojď sem! Hele, slonice, to by to uprdele, že za to někdo vystřelil. Horší to bude, ona šla někam sem, ne? Horší to bude, až tu bude tma, ty vole. Zabil jsem tu sračku. Máte to tady hezký, paní. Ty vole, krvavý lázně. Bych jim do toho nachcal, těm svým nejradši. What have you done to my daughter? She's f***ing dead? Jo, počkej, on si dají otáčet. No. Nevím, nějak to zkusíme. OK, it actually worked. Asi bych měl slíst po žebříku teď. Tady budou nějaký svině určitě, ty vole, nevypadá to tu moc hezky. Co jsou za styl, jak ty vole? Tak pojď, jebko, já to tady posekám. Do prdele. Budete do sračky oba. Nevidím vás přes ty mrtvoly! Tady je tady ještě jeden, jo. Kam jako jde? On jde prostě do hajzlu. Co to fuck? Týpku, vrať se. Tady ty torza posraný lítaj, vole. Tady jsou nějaký... tady je safe. Spadnout, nemůžu, je to blbost dorný. Tak to je, jako je úplně slepá, jestli mě neviděla. Mother Miranda, I regret to inform you that Ethan Winters has escaped. Má dobře udělaný ten ksicht. To hell with the ceremony, we'll pay for what he's done. Sedni mi na ksicht, pojď. Hello, lady, no. Yes. It's locked from the other side. Aha. Aspoň ty klíče se otvírají. Oh shit. Oh shit. Přesně to jsem si říkal. All this for a child who isn't even here. What the hell do...
You ungrateful, selfish wretch. You come into my house. Oh yeah, David to... On my daughters. Ethan's labit, potřebuju naplácat, kur... Pojď k mně. Come to daddy. Ach jo, ona mě zahodila. Neužili jsme si dostatečně. Dimo, vrať se pro mě. Já si pro tebe dojdu, ty svině jedna. To se mnou házet nebudeš, pokud to není na tvý kozy. Proč je to oblepený tou páskou, ty vole? Oh, shit! Blackheart, like you'll be sliced to ribbons. Before you ever see. Teď nemůžu pumpovat broku, protože nejsem Ash. You will learn what it means to insult House Dumitrescu. Choke me, daddy. Mami, Ježíš Maria, teď se ženská. Time to die. Možná kdyby jsi trošku rychlejš chodila, tak mě doženeš ty. Já slyším tu její krásnou prdel za mnou, jak se tam mlaská, vole. It's too late to turn back. Nandej si ji na to. Jak si to nasadil správně? To triko, ta košili debil. Počkej, se mi spojil i ty hadry, jo. A já seru na to dítě, jdu odsaď do prdele. Moje dcera, kdyby takhle skončila, tak sorry baby. Já mám její klíč, ty svině, takže se dostanu asi všude. Trošku, tady jsem nebyl ještě, myslím. Ježíš, ale tady teď budou všude chodit tyhle ty mrtky. To je vlastně jako, když to blbě řeknu. Ty jsi na mě tady číhal, ty sračkovi. Ty zmr. Kámo, kolik to vydrží. Sráč jeden. Do prdele. Na to seru, kámo. Umí z vás někdo noty? Nět. Jsem lepší jak Mozart tady. Nic. What just happened? Jo. Tak jo, jednu máme. OK, tady bych mohl něco najít. Ha! Je tady ta svině. Je to v prdeli. Tady se neschovám, že jo. Počkej, tady ta koule, to není... Jo, to tam jde? Já jsem idiot, když říkám, jestli nemám kouli. Počkej, já vidím hovno. Proč by to nevložilo rovnou do toho? Myslíte, že někdo bude dělat speedrun na to, jak dlouho mu to tam pojede ta koule? Play with me some more. Čekaj, to je jiná svině. Co já budu dělat proti tý... Tohle, hovno. Jdu do main hallu se podívat radši, tam na mě čeká ta svině, no. A co tu může být teda? Jestli tu je nějaký loot. I won't last until dinner. Merchante, zachraň mě. But I think you're delicious. Potřebuji nějaký náboje, ty zmrde. What are you buying? Have a wonderful adventure. Jeden náboj je za litra. What? Děláš si ze mě prdel. A jeden je za 150. To si děláš prdel, ty předražený sráči. To je přepal jak svině. Play with me some more. Jdi do prdele. Hmm.
Jo, teď jsem vlastně ještě nebyl. A dveře se za mnou zavřely. Fuj, to jsem rád. To není dobrý, když nacházíte náboje. To značí nějaký souboj. I was worried my sisters had gotten too close. Co děláš, ty? OK, jdeme na to, typko. Ty už moc sester nemáš, ty svině, vole. Oh, jo, jo, bolelo to. Bolelo to, ty čupa. No! You're done. Já mi něco říká, že na tebe nemám náboje, no, ty pič. Já nemůžu běžet, ty vole boss fighty. Toto. No, já jsem prostě pič. Yes, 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 ty skurva. Jo. Doufám, že za to dostanu aspoň 500, ty, to je málo. Dej mi tuhle tu sračku jední hlavu. To je nějaký hlavolom s tou debilní hlavou ještě co. Jasně, že jo. I'm so smart. Babinko. A nevím, co bude dělat, když dojí sypnu ta svině. Lustr bych jí poslal na hlavu. Ježišmarja, ty jsi pěkná. Wait long. Do prdele. Teď mě nebudeš srát ty ještě do toho. Dvě dcery v pi... Měla tři. Ladinko, buď hodná. Má to úplně u prdele, když dojí sypu. To je trošku hovno. Že tady prostě je místnost s tlustým sráčem, kam ona nejde. Tady teď chodí na straná prdelačka. Kam já teď musím, ty vole? Ty vole, ty tady budeš chodit furt. You disgusting outsider. Sem nejdeš, viď? Ty jsi blbá. Do prdele. Wait a minute. So you finally came to see me. It's not breaking. Uh-oh. Oh, so mean. Why are you doing this? Do prdele, nezavírej to. Teď. Tak to bude problém, no. A ona musí být v tomhle asi, že jo, aby jí to něco dělalo. Ty svině. Chcipni, chcipni, chcipni. Pojď si pro mě. Chill, baby, chill. Jenom tady je ta jedna spouštěčka. To mě mrzí, paničko. Nashledanou. Sračko. Ale jak týpek, když jsem do toho střelil, jakože proč to nejde? Jsi píč, svině. Fuj, už jsem si myslel, že to nedám. Tady je. Let the five bells of this chamber ring out, jo. Jeden. On hoří, ty vole, tamten.
Aha. Ok, to bylo easy docela. Tyve, tady zase bude nějaký fight. Co pak to tam máme? Treasure map? Myslíte, že jsem debil, ne? Úplnej, hoši. Kur... Ještě mě poje... teda. Ale mese, sniper. Nice. Hele, to je ten výtah, že? To prdele, ty vole. Ty vole, litr v něm byl. To jsou mega zmrdky, ty vole. Nejde trefit, ty vole. Na střechu se vrátím potom ještě, jenom si nejdřív dám dole savo. Na dimuseru. Cassandra? Cassandra? No! How much blood and sweat you have incurred an impossible debt! To jdeš po mně už? Aha. The entire bloodline of House Domitresk is done in by the likes of you. Consistent patronage. Neměli se do mě srát. Poslední mi chybí, nečum moc. Ok, lidi, tady to u tebe, já myslím, že tu hru možná i dohraju, ale jak uvidíme, no, takže určitě sledujte další party a uvidíme se příště. Mua.